A když budeš potřebuješ malý ležení vůdkovi. Víš co, takový kamarádi si děti, že to by se nás problém. Celé šeňat, ty musíš mít ani cigáru, protože to stačí strčit do ty díry, co máš tady. Já hlavně, že jsem tam na kaloty, co on znají, víš. Jo, neustávat koušku. No tady můžeš mít takhle cigáru, ne? Rudla a koumák. No to je seriál, Rudla a koumák. Jo, no to je do seriál, jasně. No to zase to já. A ty si ta vyšší krysa, ta hubená, jo? Nechněmej. Podobnej, fakt jo, je ti úsměv. Jo, to jsem ti udělal. Řekni jednu věc, to jsem ti udělal, jednýho. Jsi rudla, vole. No a říkám, Rudla a koumák. Pej, budeme se dělat. Pokusíme se ovládnout svět. Já jsem si pouštěl, že to je ne, telefonně. Ne, fotky, vole. Pokud s tím něco neuděláš. Já jo, už do mě neší. Méně ty si horší. Šíti se umejt. Tam je za to všechny lidi na světě. Pak jsem rád. Jak to myslíš, že tvrdí, vole. Víš co, tak tě mě tahne, ty vole. No, ale to je barvačivej, ty vole. Ale už je toho boty, to dostali, já to tam chodí do toho teatru. Jak jsi já? Jo, to je tečka, no. No to tady je prdele, kripo. Ty vole. Nezhodně, já nechci fotený, prosím. Ještě by tě fotila. Musíš dát ten dobrý ten efekt, aby se mohla fotit. Šeňa bez radost. Čo se, já jenom prostě mě nechně bejt. Už směješ bejt. Co ty dělá tebe? A nějakýho užitku? Tak to jsou spíš prožitky s tebou, jako. Já jdu do kino. Ne, já umírám. Já jdu. Já ten nemůžu bejt. Rudla a díl. Ty vole, nechte mě bejt, nechte rudlu na pokoji, ne, ty vole. Rudla a koumák. Tam místo piva to, na to ty hlodavce do tyčinku. Já si sebe koupím za chvíli sám, jako. Nebudu k tomu Och, děš, jistý, ne, vole, oni ti vytečou. ale oni mě A to si tě oni počkaj. Jo, to fakt, mě čeká. Jo, v studu, že smrdíš, ne? Uchrojena. To chceš ty to udělat, Ty chceš to do... To je taky dobré přezdívka, fuchna. No, takhle ti budu říkat dneska. Aby mi stál, to špatná. Smrdíš. Děrači, ty vás smrdíš moc. Nech nebej. Radši se vyper celý. Jak se to stalo? Já jsem na kávu do pračky, teda kvůli tobě, jo. To je šišáků.